stačili proběhnout všechny sály následně. Na začátek moje jméno je Rostislav Šepas, pro ty, co mě neznají, jsem zaměstnancem firmy Aero na pozici systém inženýra a především pro networking. A mým dnešním úkolem je projít s vámi důležitost a vztah sítě s implementovaným SDN. Ještě než se pustíme do bodů, na které je potřeba koukat a dávat si pozor při implementaci SDN právě v networku, tak by bylo fajn projít si vámi téze tvrzení, které kolem sebe šíří vendoři SDN, a aby to bylo spravedlivé, tak samozřejmě i vendoři networkingu. Právě ohledně této tématiky, toho vztahu. Pojďme nejprve na vendory SDN. Co to SDN je? Jednoduše se dá říct, že je to zavedení, nebo tool na zavedení služby na jedno kliknutí. A to za využití virtuálních zdrojů, virtuálních serverů, virtuálních storage, virtuálních networkingů. Běžnou součástí SDN jsou dva building bloky, Cloud Management a SDN Controller. A jak to celé zjednodušeně vypadá, asi následovně. Jakýsi IT administrátor, který dostal za úkol zavést nějakou službu, přijde ke Cloud Managementu, vybere si nějaký vhodný template, pozmění, potahá za požadavky aplikací, vydefinuje nebo použije požadavky na komunikaci mezi těmi aplikacemi, na komunikaci toho zaváděného tenanta a ostatní tenanty, boukne do toho a tato tzv. High-level abstrakce se přenáší na management virtualizace, který vybere správné fyzické zdroje, vydepluje tam správný počet virtuálních mašin. A protože ta komunikace je oboustranná, tak informuje Cloud Management nahoru o tom, na jakých fyzických serverech té implementaci došlo. Cloud Management potom vezme tuhleto informaci a dohromady právě s tou high-level abstrakcí všechno pošle do SDN kontroléru. SDN kontroler tím pádem ví, co má dělat a kde má dělat, a vytlačí konfiguraci virtuálních sítí právě na své další součásti, což jsou bridge nebo routery toho hypervizoru. Ta komunikace je opět oboustranná, to znamená, že zase ty bridge toho hypervizoru nebo routery, chcete-li, pošlou nahoru informaci o tom, jaké subnety se skrývají za těmi virtuálními networky, a také pošlou nahoru informaci, jak je ten virtuální network reprezentovaný tím IP adresou toho vlastního bridge toho hypervizoru. Tím pádem se všichni doví o všech. Doví se díky reprezentaci IP adresy právě upstreamového interfejsu těch fyzických serverů a postaví si mezi sebou virtuální tunely. IP tunely. Ty tunely jsou tady nakreslené takhle virtuálně a samozřejmě běží přes tu fyzickou síť. Nicméně jsou to IP tunely. Proč jsou to IP tunely? Vcelku jasné je to o tom, že IP tunely je schopen překonat jakoukoliv L2 nebo L3 infrastrukturu, aniž byste na ní museli žádnout, aniž byste museli něco do ní konfiguračně doplňovat. Teď jsme si krásně vytvořili virtuální prostředí, které je ploché přes celý to datacentrum nebo přes celé to SDN řešení, ale samozřejmě, že tohleto virtuální prostředí musí komunikovat také ven. Nejčastěji nikam do internetu, to většina SDN vendorů zajišťuje tím, že do svých bridgeů těch hypervizorů implementují defaultní gateway, které komunikují přes klasický routing protokol s nějakým vanovým routerem. A tím jste ven. Co je důležité říct, a to právě vendoři SDN vyzdvihují, je, že při té konfiguraci toho virtuálního prostředí jste nebyli nuceni vůbec žáhnout na tu fyzickou infrastrukturu, a to ani na tu switchovanou, tak ani na tu routovanou část. Ano. A mají svým způsobem pravdu, a proto rádi a obvykle říkají, nám je to vcelku jedno, se můžete být, ale můžete tam dát, co chcete. Nám na networku nezáleží. Samozřejmě, že tenhle ten otazníček, který tady je, tak tím se budeme zabývat, jestli to tak skutečně je. A abychom se mohli zabývat, jestli to tak skutečně je, potřeba se podívat, jak se na to dívají právě vendoři železa. To znamená vendoři hardwareu. Ty naopak říkají, tady si projďte virtualizaci, jak chcete, nám je to vcelku jedno. Jenom nám řekněte, jakým způsobem virtualizace budete komunikovat k nám do sdíleného networkového prostředí. Ano. A řekněte nám IDčka těch virtuálních tunelů, který sem pošlete, a my vám to na základě toho zvirtualizujeme, to naše komunikační prostředí. My vám k tomu ještě poskytneme důležité parametry, které právě, jak jste mohli vidět na tom prvním obrázku, o tom vůbec nebyla řeč, ale jsou důležité. Ano. A k tomu říkají, my jsme schopni to udělat velmi snadno, protože máme snadný nějaký grafický management, který provedeme mass provisioning velkého množství boxů a uděláme to v podstatě také na kliknutí. Mnozí vendoři ještě také doplňují tohleto své řešení tím, že komunikují svým severním rozhraním na právě management hypervizoru, a celá tahle ta věc se může dít dynamicky. A proto tyhle ty vendoři říkají, tohle je naše SDN řešení. Ale tam se nepletíme. Tady v původním startérem té služby nebyl požadavek na servis, ale požadavek na nějakou virtualizaci, což je velký rozdíl.
To znamená, že tady se bavíme pouze o orchestraci či automatizaci virtuálního prostředí s fyzickým prostředím. Ano, je to step dolů, není to SDM. Někteří z vendorů používají jinou metodiku, a to znamená konsolidujte network. Říkají, no my když tady vezmeme to velké množství těch deviceů a seskupíme do nějakého virtuálního celku, který se bude konfigurace chovat jako jeden, ale zachová při tom distribuci portu ke koncovým hostům, ano, tak pak to velmi snadno konfigurujeme tím, že konfigurujeme jeden nebo dva network elementy, ale přitom jich tam vlastně může být i stovky. Takže to je ten druhý způsob, jakým se to může velmi snadno dělat, ta virtualizace toho prostředí společného. Někteří z vendorů také kombinují, například Juniper. Asi vás překvapilo, kdybych to nezmínil, protože tady stojím především za Juniper. No a samozřejmě vendoři networkového hardwareu tvrdí, konektivita je služba. A vidíte zase otazníček. A teď je otázka, kde je pravda. Pravda bude asi samozřejmě někde uprostřed. A abychom ji našli, tak je potřeba se na to podívat očima vendora, který, řekněme, dodává oboje dvoje řešení na to na špičkové úrovni. Takovým vendorem je Juniper, který dodává jak SDN řešení, tak samozřejmě dodává dlouhé roky stabilní networkové řešení. Když se na to podíváte, tak určitě si pak dokážete odpovědět na tyto body, nebo dokážeme zmínit tyto body a uvědomit si hlavně tyto body. Že datacentrum není jenom SDN, ano, to znamená, musíme být schopni umožnit různý přístup, to znamená public cloud, virtual private cloud, private cloud. Musíme být schopni poskytnout jakýkoliv obsah služby, to znamená, musíme být schopni provést inteligentní L2, L3 či MPLS virtualizaci toho našeho komunikačního prostředí. Komunikace se pak stává službou, ta konektivita jako taková, ano, a proto ji potřebujeme snadno provizionovat. To je důležité si uvědomit, když ten network navrhujete. SDN není izolované, to je zase potřeba si uvědomit. Není to jenom přístup do internetu, ale samozřejmě jsou v našem networku, v našem datacentrovém networku jsou samozřejmě i bare metal hosty, které nejsou virtualizovatelné. A my je musíme nějakým způsobem do těch virtuálních networků také začlenit, aby s nimi správně komunikovali. Kromě toho na edge každého datacentra najdete určitě load balance, najdete tam firewall, najdete tam IPS, výpadky, inspection boxy. A všechny tyhle ty boxy se musí toho service chainingu také účastnit. A proto musíte mít metody, jak tyhle ty boxy do toho service chainingu zahrnout dohromady v tím virtuálním prostředí. No a pak si musíte také uvědomit, že když komunikujete do internetu, máte multiple BGP tabulky. Musíte mít rozumnou konvergenci. Musíte si uvědomit, že ne, datacentrum nemusí být lokalizováno pouze na jednom místě, ale může být nějaké backupové datacentrum nebo sdílené datacentrum. Potřebujete mít možnost motionu mezi datacentry, to znamená plovoucí defaultní gateway. Potřebujete k toho zákazníka napojit do té své služby, do toho datacentra. A to samozřejmě po nějakém klasickém garantovaném například MPLS propojení. To znamená mít možnost service chainingu na MPLS L2, L3 služby. Ano, to znamená, musíte mít inteligentní edge boxy. Pak je potřeba si uvědomit, že network je sdílený. To znamená, že v networku neběhá jenom jeden typ komunikace, ale minimálně tam budete mít komunikaci client-server, server-storage a server-server. Ano, to znamená, budou tam různé typy komunikací, kdy některé nekladou nároky na rozhlasovost a některé naopak ano. Proto musíte být schopni uplatnit klasu service, proto musíte být schopni uplatnit datacentrum bridging funkcionality. Já si musíte uvědomit, že network musí být vysoce dostupný. Proč? Protože datacentrum je zdroj vašich aplikací. Pokud vám vypadne datacentrum, tak se to dotkne tisícovek uživatelů. Pokud vám vypadne nějaký jeden networkový switch někde v branži, tak se to dotýká desítek, maximálně desítek uživatelů. Proto tedy vysoce dostupná topologie end-to-end bez nějakých spanning tree protokolů, to znamená věc na L2, která dokáže rychlou konvergenci. Network elementy musí být, všechny network elementy musí být redundantní na úrovni pasivních komponentů, ale samozřejmě také na úrovni control planeu a forwarding planeu. A tohle to všechno by bylo na nic bez podpory v softwaru, jak si budeme za chvíličku říkat. Pokud to takto máte, tak máte samozřejmě možnost rychlého failoveru hardwareu a i utilizovaný upgrade, který vám minimalizuje výpadky v případě právě upgradeu softwaru. Network musí být výkonný, to znamená vysokorychlostní připojení hostu, nejenom 10 gigabity a 40 gigabity, ale v blízkém budoucnu budou dostupné a standardizované i 25 GB a 50 GB interfejsy. A samozřejmě směrem nahoru, mezi jednotlivými vrstvami, když můžou být pouze logické ty vrstvy, jak se hned ukážeme, musíme mít nějaký násobný bandwidth ve srovnání s tím bandwidthem, který připojujeme jednotlivé hosty. Ano. K tomu samozřejmě musí mít non-blocking architekturu těch switchů. Rozhodně nechceme nějakou oversubscripci počítat, takže to ještě budeme zahrnovat oversubscripci na jednotlivých network elementech. No a poslední poměrně důležitý bod, musí být zajištěny parametry komunikace anyhost to anyhost, nezávisle na tom, kde ty hosty jsou. Ano, to znamená, musí být spravedlivou topologii, musí být jedno, kam se ta virtuální mašina přemístí, kam se můvne. Ano.
A další věc, na kterou je potřeba dávat pozor, měla by ta cesta tím networkem být takzvaně ideální, tedy co nejkratší. Proč? Abyste získali co nejlepší parametry pro delay a pro jitter. Velmi důležité parametry pro dnešní moderní aplikace. Pojďme si projít ty jednotlivé body, trošičku jít do detailů. Když se zastavíme toho prvního, datacentrum není jen SDN. Co to znamená? Znamená to, že musíme dokázat separovat přístup, a znamená to, že pro různý typy přístupů musíme být schopni nastavit různé typy parametrů v té síti. Takže si můžeme představit, že máme klidně public cloud, který běžíme na společné networkové struktuře s ostatními typy cloudu. To znamená, zvirtualizujeme si naše prostředí pro public cloud. Můžeme si zvirtualizovat naše prostředí pro virtual private cloud. Můžeme si zvirtualizovat také prostředí pro private cloudy. Takzvaně, když už máme v našem datacentru fyzické železo, proč ho nepronajímat takzvaně? Ale když ho pronajmeme, nemůžeme našim zákazníkům či divizím, který tam hostujeme, nutit takzvaně změňte svoje adresné plány nebo změňte svoje VLANování. Musíme prostě být schopni jim poskytnout dostatečně izolovanou strukturu tak, aby tohle to nemuseli měnit. To znamená, že ta virtualizace tady je skutečně nezbytná. Jestli na L2, L3 či MPLS úrovni není to takzvaně od nejhoršího k nejlepšímu, je to poplatné samozřejmě té určité implementace, je potřeba to rozebírat a je potřeba se na tom nějakým způsobem dohodnout, co je pro ten každý case nejlepší. Na to, aby jsme tady tu virtualizaci mohli provádět, je potřeba konfigurovat konektivitu. Ano, a to samozřejmě co nejjednodušeji. Co to znamená co nejjednodušší? Čím na méně network elementů budete moci sáhnout, tím je to samozřejmě lepší. To znamená, že provedu-li konsolidaci vrstev a konsolidaci network elementů, ano, tak tím pádem si ujednodušuji práci, protože mohu konfigurovat pouze malé množství boxů. A pokud se mi podaří to skonsolidovat do jednoho network elementu, z hlediska konfigurace a chování, ano, tak pak samozřejmě můžu se takhle radovat a být vysmátý klečo, jak tenhle ten můj usměváček na tom slajdu. Ano. Juniper poskytuje několik způsobů, jak virtualizovat právě fyzické network elementy do jednoho virtuálního celku. Já rychle naklikám, určitě není účel je tady představovat a rozebírat do detailu. Představuje možnost virtualizace pro switche, představuje možnost virtualizace i pro sekuritu. A k tomu všemu ještě dodává pochopitelně jakýsi konfigurační, tedy klasický FCAPS management, pokud byste nebyli příznivci příkazové řádky. Pokud bych se měl zabývat, co tady z těch systémů vybrat, všimněte si té narůstající škálovatelnosti. Bavili jsme se o tom, že topologie musí být spravedlivá, takže určitě by se zabýval nejlepším datacentrovým řešením odtud doprava. Když vezmete, že tady můžete mít 32 membrů a vezmete, že každý prvek může mít až 96 deskových portů, zjistíte, že asi v našich zeměpisných šířkách nám plně postačí toto řešení. Proto bych se na něj trošku zaměřil a jenom vylistoval vlastnosti. Až 32 boxů, až 4 spiny, zbytek leafů, všechno se to chová jako jeden network element, konfiguračně, funkčně, ano. Máte lokální switching na každém, a routing samozřejmě, na každém z těch boxů, žádné extendry, ano. Máte možnost kombinovat různé leafy, to znamená 10-gigové, 40-gigové, gigové. Máte možnost, tohleto řešení poskytuje vysokou dostupnost i na úrovni control plane, s podporou v softwaru, to znamená non-stop routing a non-stop bridging. Ve výsledku ta situace může vypadat tak, že prostě do toho svého topologie vnitřní dodáte 2 či 4 spiny, připojíte k ním do zbylého počtu 32 leafy a skutečně ten deployment je o tom, že konfigurujete pouze jeden spine a pak připojíte všechny ostatní prvky, je to plug and play. A obdobně se to pochopitelně chová při rozšíření, při replacementu, to znamená, je to skutečně jako když vytahujete a zasunete karty do šasi jako takového. Ano? Tak, SDN není izolované. Tady pro tenhle tu část je dobrý už si tady tyhle ty obecné building bloky prohodit za nějaký Juniper bloky. To znamená, místo cloud managementu si dáme OpenStack, místo SDN Contrail si dáme Contrail. Ano. Co se děje v tuhle tu chvíli? Contrail komunikuje na své další součásti, což jsou virtuální routery. Zde místo bridge je previzoru implementované. Komunikuje XMPP, a to takže obou straně. A díky tomu získává Contrail jako centrální kontrolní bod. Dostává informace o jednotlivých subnetech těch tenantů a dohromady s high-level abstrakcí z OpenStacku dokáže konfigurovat a ladit nějaký inteligentní edgebox tak, aby se stal součástí toho našeho virtuálního prostředí. Ano. Tohle může být například MXO od Juniperu, kdy ono stojí v pozici L3 či L2.5 gateway, to znamená, v tomhle místě my jsme schopni konfiguračně vytvářet a dynamicky vytvářet a samozřejmě automatizovaně vytvářet jednotlivé virtuální instance pro terminaci MPLS over GRE nebo terminaci VXLANy s EVP-kovým control planem, tak aby jsme měli právě jak L2, tak L3 řešení. Ano. Všimněte si tedy, že pro své
cloudy, které jsme tam vytvořili, můžeme mít separované, absolutně separované instance. Všimněte si napojení do internetu, to znamená, tohle je box s vysokým množstvím route, tohle je box, který umí všechny záležitosti z hlediska MPLS, box, který umí všechny záležitosti z hlediska samozřejmě L2. Tím ovšem nekončíme, musíme si uvědomit, že v tom DC můžeme mít také bare metal hosty, a nety je potřeba si nějak ideálně připojit. To můžeme právě udělat přes QFXové boxy a přes management z Contrailu, který je realizován přes OSDB. To znamená, že naše virtuální části, virtuální mašiny, se potom připojují přímo tenhle ten switch, kde se vytváří zakončení té VXLANy ve VTAPu. A výsledkem je vydefinovaný subinterface, který míří k našemu bare metal hostu. Nemusí to být jenom nevirtualizovaný server nebo nevirtualizovaný storage, může to být samozřejmě firewall, může to být samozřejmě nějakým způsobem load balancer, cokoliv. Pochopitelně, že ten service chaining můžeme dělat i odbočkou logických subinterfaceů tady z těchto instancí. Je to na nás, jakou funkcionalitu tam skutečně chceme mít. Network je sdílené prostředí, další bod, který si musíme uvědomit. Musíme si uvědomit, že v našem networku budou lítat trafiky, které jsou ošetřeny TCP/IP stackem, kde ta náročnost na ztrátovost není tak vysoká, a naopak trafiky, které mohou mít vysokou náročnost na lossless prostředí. Proto, abyste to mohli rozlišit, je potřeba, aby vaše koncová zařízení podporovaly Converged Advanced Ethernet, to znamená, měli zde takzvané Converged Network Adaptery, a tyhle ty HBAčka jsou potom schopný rozumným způsobem rozlišit typ trafiku, který takzvaně může být non-losslessový, to znamená ztrátový, což je běžně trafik klient-server, nebo což může být trafik server-server, nebo třeba server na sama storage, přes ICE, nebo třeba komunikace přes ICE-kazy, která je ošetřená TCP/IP stackem. Ovšem pro trafiky jako je FCOE, nebo jako je InfiniBand, který tunelujete přes Ethernet, tak samozřejmě tam je ta citlivost daleko vyšší a tenhle ten trafik musí být samozřejmě losslessový. A pro ně je schopen samozřejmě tady tenhle ten network element jeden velký rozlišit a uplatnit rozdílné chování. Ano, to znamená, že tyhle, musíme si dát pozor, aby ten náš network element podporoval data centrum bridging funkcionality. Musíme si dát pozor, aby náš trafik byl losslessový. Musíme si dát pozor samozřejmě, aby všechny bridge po cestě byly katsudu právě pro tento typ trafiku. Další věc, na kterou se musíme zaměřit, je, že network musí být high available end-to-end. Co to znamená? Určitě je to double homing už od koncových hostů, kdy nejlepším konvergenčním protokolem, který existuje, je jakýsi Ether Channel, samozřejmě ho všichni znáte, to je řečí Cisco, řečí standardu, je to Link Aggregations LACP. Pochopitelně směrem nahoru musí platit obdobný způsob konvergence, kde v případě virtual chassis fabriku my máme tady multiple load balancing pro propojení každého s každým. A tuhle tu věc musíme uplatit samozřejmě konvergenční záležitost i směrem nahoru, do vanu. Když všimněte si, přestože komunikujeme multiple box to multiple box, tak díky tomu, že toto všechno, co objedu, se chová jako jeden network element, tak máte připojení box box. To znamená, můžeme zde také uplatit zase Ether Channel. To znamená, žádný spanning-free protokol, žádný zařazený routing, vytváříme si prostředí, které je univerzální, a nad který si potom můžeme bez problémů konfigurovat L3, MPLS, co chceme. Nicméně máme to podložení takzvaně loop-free, redundantní, velmi dobře konvergující topologií na L2. Komponenty musí mít samozřejmě, nebo všechny boxy musí mít redundantní pasivní komponenty. O vanu není vůbec diskuze, tam by měly být ty boxy plně redundantní, pochopitelně. A co se týče našeho forwardovacího prostředí toho fabriku, prostředí toho datacentra, tak samozřejmě plná redundace control plane. To znamená master CPUčko, backup CPUčko a pochopitelně redundantní backplane virtuální, který zde máte vytvořen pomocí multiple propojení každého boxu s každým boxem. A tahle ta redundance, především master control plane a backup control plane, musí být podpořena softwarem. Tedy tady je potřeba se ptát, jestli řešení, které volíte, má non-stop routing a non-stop bridging, to znamená, že běží paralelně všechny procesy na backupu a při failoveru nedochází k výpadku, že backup prostě přebere funkcionalitu komunikace na své L3-kové či R2-kové sousedy. Network musí být výkonný, to znamená, asi pro vás není novinka, že máme 10GB servery, asi pro vás není novinka, že máme 40GB servery. Do blízkého budoucna budeme mít 25GB, 50GB rozhraní. Už jsou na to připraveny standardy.
A samozřejmě tady nahoře tím pádem bychom měli mít násobné prostředí oproti tomu, co jsme zvolili zde. A to tak, aby jsme tady měli nějakou rozumnou agregaci, rozumnou oversubskripci mezi, která by měla být asi tak nejhůř 8:1, nejlépe někdy tak 3:1. Co se týče komunikace směrem ven, tak tohle je diskuze na dlouhé zimní večery. Samozřejmě musíme odborně kvalifikovat, kolik trafiku nám zůstane v horizontálním směru v DCčku, kolik trafiku skutečně půjde nahoru a jak se nám to bude vyvíjet z hlediska aplikací, které budeme nasazovat, z hlediska aplikací, které teď běžíme samozřejmě, a z hlediska požadavků zákazníků, to znamená orientace zákazníků v současnosti, orientace zákazníků v budoucnu. Proto, aby jsme vyplnili všechny tyhle ty výkonnostní požadavky, tak máme jako Juniper dvě fixové boxy, 5-kilovou, 10-kilovou řadu. Chystáme nové krabice, které budou reagovat právě na 25-gigové, 50-gigové, 100-gigové interfejsy, na Trident 2 Plusu chipsetech a Tomahawku, tedy od Broadcomu. A máme samozřejmě doma, do vanu máme MXové série. No a poslední slide technický, který bych vám rád ukázal, je spravedlivá topologie. Dost často je to opomíjeno. Je potřeba se zaměřit v první řadě na to, že by nám měli naše koncové hosty komunikovat vždycky nejkratší cestou. To znamená, pokud se nám host nachází ve stejném stojanu, nebo pokud se nám komunikují přes stejný ingresový prvek do toho našeho řešení, tak by ta komunikace z hlediska L2, L3, ale i dalších funkcionalit měla běžet co nejkratší cestou, to znamená tímto způsobem. Ano. Pokud se zaměříme na remote komunikaci, to znamená mezi jednotlivými leafy například, ano, tak se musíme zaměřit na to, že by to měl být vždycky stejný počet hopů. My říkáme, že je to single hop z jednoho prostého důvodu, představte si, že komunikujete na tuto virtuální mašinu, z této virtuální mašiny, ano. Single hop říkáme z toho důvodu, že děláme pouze single road lookup na ingresovém boxu, následně pak je to opatřen správnou identifikací odchozího chipsetu a odchozího portu, to znamená, že další boxy po cestě působí jako čisté crossbary. A proto je to velmi rychlé a proto říkáme single hop z hlediska road lookupu, jinak je to samozřejmě duální hop z hlediska počtu fyzických propojů. Tahle ta vzdálenost takzvaně a ten jeden road lookup musí být pochopitelně zachován i v okamžiku, kdy se nám mluvne nějaká mašina. Ano. To znamená, třeba tato mašinka, co jsme na ní komunikovali, se mluvne někam jinam na fyzický server. Důvod může být upgrade serveru, důvod může být nějaký fail, důvod může být pochopitelně nedostatek výkonnosti na tom fyzickém serveru. Ta komunikační cesta pak musí být naprosto shodná z hlediska počtu hopů, což samozřejmě v této spravedlivé topologii je. Všimněte si, zase se vyberou dva fyzické nexopy a pouze jeden road lookup, to znamená zase jeden vyhledávací single nexop, ano? A jsme u cíle. Takže na všechny tyhle ty věci je potřeba dávat pozor. Z toho asi vidíte, že SDN je samozřejmě určitý lék, ale neznamená to, že byste si měli přestat dávat pozor na networky. Naopak, SDN je další záležitost, která přináší do networkingu nové požadavky na parametry toho networkingu jako takového. No a na závěr asi nejdůležitější slide, kde máte kontakty na mě v případě, že byste se chtěli na něco detailního vyptat nebo na cokoliv jiného. Asi s nejkrásnějším obrázkem z celé prezentace, kterým jsem se snažil říct, že pokud to s námi postavíte, tak se s námi můžete cítit skutečně bezpečně. Já vás ochráním. A samozřejmě není tady příliš prostoru na question and answers, ale jsem tady dispozici pořád, bohužel nám tady pivo nenalejou, takže doufám, že třeba při trafi, když to je taky taková nedávnička, tak necháme pití, jenom si můžeme popovídat. A ještě bych rád zmínil, že na závěr tady máme poměrně pěkný success story s firmou AVG a že by bylo fajn, pokud máte dotazy k tomu success story nebo vůbec ke Contrailu, k jedině řešení Juniperu i k tomu networku, pokládejte otázky tady na tohleto. Na tenhle odkaz, ano? My to potom s vámi máme tam čas, s vámi probereme. Kdyby dal prostor Ondřejovi Čižovi, který představí náš lab na Proof of Concepty, který je založen právě na těch principech, o kterých jsem tady tak dlouhosáhle mluvil. A chudákovi kolegovi jsem dal asi 3 minuty na závěr, jako vždycky konec. Jako vždycky. Děkuji vám za pozornost. Takže dobré odpoledne, jmenuji se Ondřej Číž, já mám na starosti ve firmě Arrow ECS, vlastně část security, malinko networking, ale hlavně v tuto chvíli SDN koncept. Takže naším úkolem jako Arrow, firmy, která přináší nové technologie na trh, bylo se na tyto technologie adaptovat a připravili jsme vlastně pro naše zákazníky možnost vyzkoušet si SDN jako takové, protože těch slov o SDN je po internetu a všude mezi zákazníky poměrně dost, ale vždycky je dobré si na to nějakým způsobem sáhnout a zjistit vlastně, o čem to SDN je.
Takže my jsme nachystali u nás v REU tady v Praze lab, na kterém běží technologie Juniper Contrail. Je to teda technologie, která už je odzkoušena, tak jak tady bylo řečeno, a implementována ve firmě AVG. A technologie, která je skutečně vyzrála, což dokazuje to nasazení, které se udělalo. Podíváme se na velmi krátce na komponenty toho labu, protože to, co tady před chvíli zmiňoval Rostě Šafář, je vlastně ten základ, který by měl mít každý ten SDN ready network, tak aby se dali použít ty moderní technologie a všechny ty možnosti, které to SDN jako takové nabízí. A testovací scénáře, které jsme schopni vám jako zákazníkům nabídnout. Kdo ještě neviděl grafický interface toho SDN, tak tady je část vlastně, je to OpenStack Horizon, přibarvený teda ještě do Ubuntu. Je to to, jak to vlastně uvidí uživatel. To znamená, uživatel chce vytvořit nějaké množství virtuálních instancí a tohle je ta část, kterou ten uživatel bude používat. Takže on si nakliká, kolik instancí chce, do kterých sítí mají vidět. Je tam vidět i virtuální firewall, což je virtuální SRX od Juniper Networks, o kterém tady budeme mluvit za chvilku kolega Karel Hendrich. Takže tohle je ten uživatelský interface, tady vidíte topologii, tak jak ji tam vidí uživatelé, to znamená, jaká virtuálka je kde propojená, do kterých sítí vidí, jakou sítí vidí ven. Abych to příliš nezdržoval, tady je potom vidět to, jak vlastně se spravuje ten kontrol samotný. No, to znamená, ten OpenStack nahoře dává informace dolů přes Neutron plugin tomu Juniper Contrailu a ten potom vytváří ty jednotlivé virtuálky. A to, co tam můžete vidět, tak jsou jednak vRoutery, což jsou ty takzvané compute nody, na kterých se vytváří ty virtuálky. A je tam control node, což je ta část kontrolu, která se stará o komunikaci s těmi compute nody, asi tak v rychlosti. Je tady spousta informací, jestli jste viděli někde nějaké grafické interfejsy od Floodlight, popřípadě Open Daylight, HP, SDN controller a podobně, tak si asi dokážete udělat představu, že tady v tom kontrolu je těch informací daleko, daleko více. Takže tady vidíte propojení sítí, mezi tím tam svítí to virtuální SRX, které tam dělá firewall mezi těmi jednotlivými virtuálkami. Máte možnost z toho získat spoustu informací, včetně možnosti zachytávat ten provoz do takzvaných pickup fileů a podívat se na jednotlivé interfejsy v těch virtuálkách přímo v nějakém Wireshark nebo nějakém jiném vlastně programu, který vám dokáže interpretovat to, co se na té síti děje. Je tady možnost balit ten provoz, když odchází z těch virtuálek přes MPLS over GRE, UDP, popřípadě VXLANy. Tak, teď už k samotnému hardwareu. Když jsme chystali ten SDN Lab, tak jsme se zamýšleli nad produkty, které by se do toho konceptu hodily a jelikož je potřeba tam mít L3 gateway, tak abyste dokázali odcházet ven někam do internetu. L2 gateway jako top of the rack switche, tak tady vidíte vlastně veškeré komponenty, které do toho SDN Juniper nabízí, včetně počítačů, které nejsou teda Juniper. Nechci říct zatím, ale budeme spolehat na standardní značky na našem trhu, takže tady vidíte Dell, vidíte IBM a vidíte NetApp pole. Ta skladba těch komponentů je tady taková, že nahoře úplně máte firewally, které jsou v klastru, v takzvaném virtuálním šasi, nebo šasi klastru. Dole pod tím jsou MXové routery, následují QFX boxy, velké switche, dva compute nody založené na produktech Dell R430, starší kousek IBMka X3550, ale i ta může být součástí toho SDN, ne vždycky na to potřeba úplně nejnovější hardware. No a taky o něco starší kousek FAST 2020 jako NetApp, jako centrální úložiště. To zapojení potom tady je uděláno v podstatě v těch intencích, jak tady zmiňoval Rostě Šafář. To znamená, je to uděláno všecko do full meshe, jsou tam agregace linek, je to teda kompletně redundantní, propojení těch QFX je na 40 gigových interfejsech, SRX jsou propojeny gigovým interfejsem a tak dále. Je to tady vlastně uděláno tak, abychom mohli simulovat jednak komunikaci právě mezi těmi jednotlivými tenanty, komunikaci mezi jednotlivými compute nody, komunikaci potom do toho druhého datového centra.
Takže ta cesta, když se potom vrátím zpátky, tak může být krátce přes ten compute node nebo přes to QFX, jako top of direct switch, anebo právě přes ty MXové routery směrem zpátky z druhé strany na ty servery jako propojení dvou datových center přes MPLS. Tak. Je tady logická topologie, já teďka už na to není čas, abychom se věnovali vysvětlování, co kde je. Když tak poté se ještě za mnou klidně přijďte, nebo i z Rostuša Fátima vysvětlíme, co jednotlivé políčka znamenají. Tak. To, co jsme schopni nabídnout vám jako zákazníkům, tak můžete si otestovat jednak vytváření těch virtuálních instancí právě na jeden klik. Tady je výhoda té integrace s tím OpenStackem, že vlastně uživatel nepotřebuje nikam se nořit, má to všecko z jednoho rozhraní toho Horizonu. Komunikace, o té jsem mluvil, high availability, to znamená, to tady taky zmínil Rostě Šafář, když migruje ten virtuální server na jiný compute node nebo do jiného datacentra, je potřeba, aby s ním migrovaly všechny komponenty, to znamená jak firewall policy, informace o tom, jakou má VXLANu a tak dále. Z těch protokolů, které tady jsou, tak můžeme nabídnout EVPN, MPLS-ko, GRE, popřípadě over UDP, VXLANu. Integrace F5-kového load balanceru, tuto chvíli máme rozpracováno. Integrace firewallu, s tím také není problém, virtuální firewally jsou také k dispozici. A top of direct switche, právě přes takzvané top of direct service nody. Jo, to znamená, které zprostředkují nějakým způsobem komunikaci pro ty jednotlivé switche, tak aby byly vidět v tom kontrailu. K té propagaci toho našeho labu, my jsme udělali několik... Několik... My jsme pro naše partnery udělali už několik workshopů, takže informace o nich jste možná dostali, možná jste byli, možná ne. Nicméně pokud potřebujete informace o tom labu, co o tom můžete čekat, jak nás kontaktovat a jaké jsou možnosti, tak všechny najdete vlastně tady nahoře. Na to adrese ru.ecsevents.cz/snlab. Tak. Protože mi moc času nezbylo, tak bych chtěl jenom připomenout, že otázky právě k té reálné implementaci, která tady byla, tak opět můžete dát zkrátka na ten kontrail.cz a my je potom na konci té sešny v tom posledním bloku zodpovíme spolu ze společností TCP Cloud. Fajn, takže já děkuju za pozornost. Pokud zůstáváte, budeme rádi. Pokud se přisouváte, tak příjemnou zábavu v dalších částech a snad se ještě uvidíme. Fajn. Naschledanou.